Dobrý den, dámy a pánové. Hledáte vhodné bydlení pro sebe či vaši rodinu? Vítám vás v ulici Jasmínova v pražských Záběhlicích, kde jsem si pro vás přichystal zcela novou nabídku. Tak se na ní pojďme společně podívat. Bytová jednotka má dispozici 2+1 a je v osobním vlastnictví. Součástí bytové jednotky je sklepní koje a zároveň loďie, která se nachází v mezipatře domu. Podlahová plocha bytu je 52,5 m čtverečních. Jednotka se nabízí jako částečně vybavená. Díky tomu, že se byt nachází v 5. patře, je zde krásný výhled do okolí. Výhodou je i zcela jistě orientace oken na jeho západní stranu, díky které jsou místnosti velmi hezky prosvětlené. Bydlení je vhodné pro menší rodinu či pár, nebo tuto nabídku lze pojmout i jako zajímavou investiční příležitost. V okolí se nachází veškerá občanská vybavena. Například známé obchodní centrum OC Vivo Mstivař, které je jen pár minut pěší chůze. Líbí se vám tato nabídka? Tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku.